Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, to bylo tady ten kratší. Jo! Do háje jsem si bojmě našlap. Ach. Jau. No, budu to muset rozchodit. Tak tady tady ke Michal, vítám vás u mého 4. turistického vlogu a celkově 9. vlogu a... auto. A jak jste, že jste možná poznali, tak to bude trasa, kterou jsem chtěl i tenkrát v listopadu, ale bohužel na to nevyšel čas, protože bylo už tenkrát celkem pozdě a je to trasa, která je ze Stachoberku směrem do Trutnova, tak jo. Čili tady už to možná poznáváte za mnou, tady jsem začínal v listopadu, už jsem tam nahoře na Stachoberku a já tam asi musím díl prodlužovat tenhle ten úvod, takže je zase nějaký traktor, ježišmarja. Tak jo, a dneska teda máme sobotu 8. května, teď bude 12:30 odpoledne, 12:21, tak jo, čili to tady na ten úvod asi bude všechno a si myslím, že asi můžu vyrazit, tak jo, čili zase, čus. No je vidět, že ty kurovčáky, co tady byly v listopadu, že už jsou pryč, tady tak lidi tady dříví, tady je pěkná fůra, máme okresu ještě nějaký buky, výřezá, trošku se malinko přiblížit, takhle, no. Je se činit, že ty kuročáky už jsou pryč, ale je to dobře odřený jako. To se pustí houba. Mohou mi další stromy nakácení, ježišmarja, něco s ním neumí. No, tak jo, či já teda pokračuju, tady jsem byl, tak tady to je ještě hudna cesta, dáme potom do nějaká ta nádrž, pokud se nepletu, tady je. Za tím kopečkem, no. Takže teda vyrážím a já si myslím, že se ozvu až u Stachoberku, že tady to znáte, že tak se pojďte na vlog číslo 7, kde jsem tady byl na Stachoberku. Tak jo. Já chtěl bych vám ještě také, dokud to mám, tak bych se vám chtěl hrozně moc poděkovat za ohlasy k tomu vlogu číslo 8, což byla ta výprava, nebo ne výprava, výlet na výstavu o Titaniku. Chtěl bych vám za to strašně moc poděkovat, protože křivka se zhlídnutím jde stále nahoru. Aktuálně tam je nějak kolem 410 zhlídnutí a 11 lajků a jenom 4 dislajky. Za to bych se vám chtěl ještě hrozně moc poděkovat. Že jste takhle podporovali a že to hlavně furt sledujete, protože říkám, ta křivka jde furt nahoru. Víkám, se vám tam možná jde do rohu videa a pustil obrázek toho screenshot. No nic tak, oči zase za momentík, asi za Stachoberku se ozvu. Eliška, no. Jo, to bude čeká si právě tamhle ten kopec zádu, že tam je nahoře nějaký elektrický vedení, no. Jak je tady úplně krásně. Krásně tady je. Máme se dokonce i větrný elektrárny, co s tou nadžacířem vidět. No, jo. Tak krásně, úplně jinak než ten kraj, byla nějaká mlha, zima byla. Eliška, jaro je tady. Pampelišky kvetou, úplně nádherný, když se koukám, že nahoře někdo je, no, nádherný, nám je vidět, jak zádu kvetou třešně, a ty bílý tečky tam, no, tak jo, tamhle se blížím k rozcestí, jednou tady dole Stachelberg, máme dole rozcestí, kde se oddělím a půjdu, takže asi až od toho rozcestí, tak jo, jsem u rozcestí a koukám, že tamhle zádu, dokonce paso, co to tam je, jsou nějaký ovce? Asi jo, co? No, já jsem tam už cestí čekal, protože jsem se škodil a zároveň, že je takový krásný výhled. No, zkusím sám plně šetí, jde tam ve škole, ale stejně přečtu, že odpor stavu se, je to vpravo, po červený, je to 3,5 km, kutnálý, 5,5 km, povezní, je 19 km, tady na 2,5 km, na zámecký 3,5 km, to bylo
červený a pol zelený. Samozřejmě, že mám zase mapu, pustil jsem vám na trasu a teda kdybyt někoho ten řešení. No no, květy už je tady. Tak většina teda vyrážím a až zase něco bude nebo až něco objevím. Tak jo, šel jsem k dalšímu rozcestí, ušel jsem sice jenom 50 metrů, končil jsem. Tam vzadu je vidět ještě tady rozcestník spolu s tím sloupkem, ale tak tady máme další jako menší rozcestník, takže rozcestí u pěchotního srubu T-ST-S72, už nás ty skapoliny. Nešel jsem tady tudy po té naložení stezce náhodou. Pěchotnímu srubu T-S70, je to 1 km přes kamenolom ke staveništi pěchotního srubu T-ST-S72 tvrze Stachoberg, je to návrat zpět 50 metrů a přes to ukazuje tam, a jsem přišel úplně z druhého směru. A k pěchotnímu srubu T-ST-S73 tvrze Stachoberg, muzeum československého opevnění, je to 200 metrů. Takže moc mě to neřeklo, ale já si myslím, že musím mít teďka vlevo. Ale i Strutnov je tamhle tisně, ty krása. A nic, já se mrknu na mapu a hnedka se vozvu. Tak jsem zpátky a měl bych jít tamhle dolů, protože tam je stejně sloupek s červenou a zelenou, protože já pokračuju tamhle dolů. A mě to nevím, kam by mě zavedlo, ale já pokračuju teď tady tudy. Takže, tady je sloupek. Takže. Pokračuju, podal jsem se na mapu, tam by to taky mělo být tady tudy, takže co to tady dovede dolů do babí. Jo, mám to se na celá. No nic, čili než se na celá půl, tak abyste to neviděli, tak už to, tak se zase za chvilku ozvu. A zase někam dojdu třeba na nějaký rozcestí. Tak dorazil jsem na asfaltku a tady je šipka, že červená i zelená vedou vlevo, což je tady tudy. Tady je nějaká stavba. Aha, tady je ten kamenolom tam vzadu. Jak to vidíte? Tam je váha na ten kamenolom, čili jsou ještě umpáce tady na té ceduly. A tady je silnice, po který jsem přijel. Takže co ukáž, co tady na té ceduly? Hřebínek. No, či vám to zase i fotím. Jsem taky udělal nějaké fotky, které jsem vám tam dal. Tak, jo, to je koukám. Trošku svach. Hřebínek, či to ale i fotím ten text, nebo se tadyka pozastavte, chvilku počkám a zase se odzvu, až někam dojdu. Ano, vidíte, odbočili jsme správně, tady ten kamenolom, ta váha, to je myslím, chystané, tady myslím napravo. Na té pravé straně. Když vám tam přizumuju, tak to je na té pravé straně od toho zábradlí. Tak jo. Jinak je tady nebezpečí, je tady zakázáno používat vysílače a radiolokátory, protože tady nebezpečí výbuchu, byla tady cedula. Tak jo. Semafor, který funguje. No, tak jo. Čili zase za chvilku se ozvu. Tak jo, šel jsem k tomu samotnímu kameru, mohu je to asi pět, jsem to vypnul, když tady fouká. Tady vidíte ten kamenolom, teda tady dneska teda nefunguje, protože je sobota, ale i jak je normálně v provozu, jak to tady ještě furt funguje. Tady jsou nějaký hody, nalítnutý, co to tu je? Tady je nalítnutýho, určitě nějaký pionýrský dřeviny, no jasně. Už to vidím. Bříza, vrba jíva, neboli lidově řečená kočičky, takový ty bílý kytky, co se, ty bílý květy, co se z toho trhají na Velikonoce. Co tady ještě nějaký podběl to žlutý. No. Tak jo. Čili zase tady pokračuju, tady se ukoukám ještě taky kotičky. Ještě na tom normálně jsou. No, tak jo. Čili pokračuju. A zase za, a vidíte, furt jdu po tý červený a zelený. Tak vám to přiblížím, ať to je dobře vidět. Tak jo. Jak já jde tady, řekne vám pěkně obráží. No, tak jo, čili zase za chvilku se pozvu. A tam je ze stranu s tou suchou špičkou. No, nevím, jak tam je vidět. No, já si myslím, že docela jo, že tam je docela vidět. Kurovčák. No, a po vážku se blížím ke střelnici, ty jo.
14 dníma tady byli na oslavě ukončení školního roku s maturitou týden. To tady byli na víkend od pátka do neděle, no. Jsme se tady zastříleli. Tak jo. Pomaličku se vidím, tam za kopcem už to bude. Čili zase za chvilku, až někam dojdu, tak se ozvu. Jinak ještě, když mám to tady, tady je ta další bunkr. Tady. Pěkný údolíčko tady je, koukejte. Tak já to zkusím, ať tam je nějak dobře vidět. Tak tady je pěkně. Pěkný údolíčko. Tak jo, čili zase za chvilku se tam ozvu. Jo, čili tady je střelnice, pěkně rozkvětá třešeň. Máme další bunkr. Je tam trošku vidět, na tou střelnici pěkně, pěkný břízy. Tak jo. Čili zase za momentík jsem tu, koukám, že tady dokonce někdo je na té střelnici, jsou tam auta. Co tam je za auta? A teďka to zjistíme. To tam je aut. Auto tam jich je. Tady je tady nějaká akce, nebo se jenom chtěl někdo zaparkovat, to video se navejle. Tam vidíte. No, nevím. Nevím, co to tady je, ale... Nebude se tady někdo na Bubešovce, netuším. Tak, či už třeba vážně to zase ukončím a za momentík jsem tady. Našel jsem další rozcestník k pěchotnímu srubu T-ST-S 70 je to 200 metrů a tady k pěchotnímu srubu T-ST-S 73 je to 1,4 km, tyhle už bychom měli za sebou 2,4 km, no tady ta střednice, auta, ale to známe. Tady když jsem šel po té nauční stezce těch opevnění, tak jsem přišel kde tam odsaď. A tady jsem zatáčel doprava, tady jsem šel do toho lesa, asi pamatuju. To bylo někde to bylo někde říjen. Ty krása to uteklo, to už je asi víc jak půl roku. Když jsem to šel tenkrát, taky jsem to točil. No a tady tam pokračuje, pořád vidíte po červený se zelenou. A pokračujeme tady tím, kdy jsme šli tenkrát. Tak, či zase za chvilku, jsem tu. Vešlovka, ty břízy, tak jo. Tady je něco, to jsem si možná ani posledně jsem tady šel všim, ale tady je dokonce něco na stromě, co to je? Tady jde nějakému svatýmu zase náhrobek, ale... Ježiš, to jsou keci. Co to tu je? Jana 3.16. Evangelium podle... Ježiš, to jsou keci. No dohá je. Ale on se ani není očíst, ty krása. Ale tady to známe taky, tady tu budoucnu někdy nějaký viděli. No říkám, tady to teďka budeme znát, mám pocit, že teďka až pod nějaký rozcestí to tady budeme znát, že se teďka budou ty trasy křížit. No že tenkrát jsem chtěl jít na Stachelberg, ale nakonec jsem to, jenom, nakonec jsem to nějak, někde ty 2 kilometry nějak vynechal a šel jsem jenom na ty, jak se to jmenuje, na ty pevnosti, konec jsem se mohl vůbec vymáčknout. Taky jsem nějakrát plánu jít na Stachelberg a pak teprve na ty pevnosti. No, nestíhali jsme to nějak, myslím, že tenkrát to bylo nějak později už. Už jsem za sebou někde 2 hodiny cesty a ještě nějaký 3 mě zbývaly. No nic, ale z toho se pamatuju, přece jenom to už víc jak půl roku. Asi někde 8 měsíců už, to je 7 nebo 8 měsíců. No nic, tak jo, čili tady ty budovy už známe a já se zase ozvu za chvilku, až někam zase dojdu. Je to asi 20 minut, co jsem vypnul nahrávání a blížím se dalšímu náhrobku tady, když tady jsem myslím i minule ukazoval do videa, když jsem tady tu vyšel. Nějak pořád pokračuju, nic zajímavého se nestalo zatím. No. Tak jo, čili chtěl jsem vám ukázat tady to, nic víc a no, uvidíme. Uvidíme, pořád pokračujem. Říkám, tady to už znám, tady už jsem někdo začal, že mačně si to tady vybavuju, jsem tady tu vyšel, samozřejmě opačným směrem, ale to je jedno. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Ušel jsem asi dalších 200 metrů a potomhle jsem se s váma musel podívat. Podívejte, kolik je tady buku, všechno bukový, dáme, koukám nějaký bukový podrost.
No. A tady to vypadá fakt pěkně, jak to prosvítá to slunce těmi listy. Vypadá to fakt dobře, tělá. Tady je buku, ty krása. Všechno už je takhle pěkně narašený. No, ty jo, wow. Je, yeah, tamhle to je teda. Tyjo, to vypadá. To vám ještě nechám a ukážu vám to. To ještě možná ani tenkrát nebylo, že jsem tady šel posledně. Tohle to tady rozhodně nebylo, toho bych si všimnul. A i tady. Wow. Dobrý zlom teda. Ty, jak je to úplně křivý, se pojáte. Jaj, krásno, to je něco. No, a jak se tady uvolnilo hnedka takový prstar. Je tohle dobrý pohled. Ha, hustý, hustý. Chápajte se, kolik tady je buku, jak to je úplně hezky přirozená obnova. Hej, takhle, no, tak to je pěkný les tohleto. Hezky jako přirozená obnova. Buku, páni, wow. Hezky, hezky. No nic, čili zase za chvilku jsem tady. Tamhle vzadu byl ten podrost buku, tam je ještě něco vidět a tady přibyla nová pasika. Od týho bych tady šel naposledy a tady pěkný věšák, no. A podle toho, jak je to tady v té spodní části toho kmene sedřený, že na něj spadl nějaký strom a takhle ho zlohnu, ale jakož to nebrání do cesty, no tak se asi rozhodli, že ho kácet nebudou. Že počkej, co to z ním stane, no. Tady, jo, takovýho štavele. Štavel píselí. Oxalis a cetosila. Japajte se a všechno to kubete. To tady ho je! Wow. No, hustý. Je ho tady fakt dost. Jo. Taky nějaký buky tady jsou. No, jsou nějaký kmeny. Taky odřený, ale to už je jedno. Jo, tady toho šťavele je, pojďte se. Ty krása, tady to všechno zvolený dole, jsem šťavel. Wow. A tady nahoře? Není nic. Ty jo. Hustý, hustý. No tak uvidíme. Pokračuju furt dál, furt to tady znám. A jenom teďka čekám, až se dostanu zase někam, kde třeba odbočím a kde už to znám nebudu. Ale tady nějaký to se stíhnecka přede mnou. Čili to nechám vypuštěný zatím. Pohled do korun, občas se vyplatí. No. Ještě bolí ruka, čas to prohodím, dobré. A můžeme zase pokračovat. Tak. A nějaký rozcestí, ale hlavně nic nebude, že tady není ani rozcestník nikde. Je tady rozcestník tam na stromě. Tak jo. Si tam dojdem. A uvidíme. Hele, buk s nepravým jádrem. Mám na mysli... Tak tady to, tady to. Tváví, tomu se říká nepravý jádro a... Nastupuje u všech buků, který jsou starší zhruba 100 až 120 let, tak u nich nastupuje nepravý jádro. A to je problém, protože když to má takhle to nepravý jádro, no tak to skoro žádná pila nevezme. Takže vám to je v podstatě potom akorát do paliva. Co když se pláte, tak tady to zase není tak špatný výřez, ale bohužel nepravý jádro rovná se palivo. No maximálně nějaká vláknina, když ještě někdo na to bude hodně hodný. Na vás, takže to možná ještě já dovlákni, ale jinak na palivo. To je škoda, ale bohužel, je to tak. Přitom to nepravý jádro ničemu nevadí. Je to furt stejně tvrdý, to dřevo nestrácí na pevnosti, na tvrdosti, v ničem, akorát, že prostě se zabarví, no. A on považoval to hnedka za vadu a tím hůř se to potom dá prodat. Přitom, když se pláte, tak zrovna třeba tady ten výřez je i celkem rovnej, no dobře, nějaká křivost tam je, ale i tak, no. A čím je to samozřejmě starší, tím je ta tmavší část větší a tím ještě hůř se to prodá, ale já si tady přečíš ten rozcestník. Tady to už znám, tady na to jsem nikdy ani koukal, na tu cestu si pamatil. Tady je mušek, já nevím, jestli to tam je vidět, ale vítá tady hrozně mušek. Vidíte je tam?
Fakt hrozně mušek tady je. Takže nad Babím se to tady jmenuje, já to takhle přiblížím, aby si to mohli číst se mnou. Takže Babí pevnost boost 2,5 km, tato jsme si 2,5 km. Kutná rýchody 8, pomezní boudy 21,5, za zámeckým vrchem kilometr, Vébrovka 2,5 km, Trutnov železniční stanice 6,5 km, za zámeckým vrchem 1 km, Horní Staré Město most 4 km, Janské Lázně náměstí 18 km, Babí pevnost bus 2,5 km, Stachlberg 3 km, Žaceř náměstí bus 6,5 km, Horní Staré Město 3,2 km a Horní Staré Město internát 3,5 km. Ale jelikož my pokračujeme po té červené se zelenou, čili tenkrát jsme přišli z téhle strany a dneska bohužel jdeme sem, to se mi vůbec nelíbí, že tady zrovna jsou ty mušky debilní. Ježišmarja, tady jich je. A člověk na chvilku přestane mluvit, aby mě neblítl ještě do pusy. Dobrý, to nejhorší mám za sebou a tady vidíte pořád červená zelená. Tak jo, tady koukám asi nějaký další rozcestí. Ukáž. Ano, další rozcestí. Jsme dorazili. Jedna cesta, druhá cesta, třetí cesta, čtvrtá cesta. Nevím, kam ty cesty vedou, tam tu bychom se vraceli. Tohle zřejmě vede do Horňáku. A my pokračujeme pořád tady po červený se zelenou, čili to znamená tady tudy dolů. No nic, už tady to má 5 minut, tady ta část, čili zase za chvilku se ozvu. Teď to ukončím a za momentík se uslyšíme. Tak už jsem asi 5 metrů, tam jak je zase nějaký kopec, tak tam je to rozcestí a já jsem vám chtěl ukázat další nádherný bukový podrost. Krása, krása. Vypadá to tady pěkně, týl. Tady další bukový podrost, tamhle vzadu dole, já to zkusím malinko přiblížit. Teď to slunce dělá svý s tím videem. A i na tom tolik dobře vidět všechno. No vypadá to tady pěkně, ty krása. Tak pěkný. Tak a čili zase za chvilku sem. Tady tam vypadá, že jde další cesta takhle. Mezi těmi buky. No není to vidět, ale já ji tam vidím. Čili zase asi na cestě se ozvu. Tady koukávý podrost smrku. Wow. Podrost smrku. A nad tím podrost buku. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, dorazil jsem k té cestě, tady vidíme, že červená se zelenou vedou vlevo. Tady takhle na tom stromě to je vidět. Počkejte, já jsem malinko stoupnu jinak. Tady vidíte, teď už jsou vidět. Takže to je taková asfaltka pěkná, no. Já je tam 300 metrů, tam je nahoře taky ten kopec, jak tam jsem to vypínal. Počkejte, vidíte to tam? Snad jo. Tak jo, já mám takovou asfaltku, kam že tady dokonce i cyklostezka. 4081 má číslo. Vidíte? Tak jo. Tady to taky byla. 4081, tady to cesta nahoru. No. Tak jo, ale to je jedno, my tady pokračujeme. A uvidíme, tak jsou dokonce nějaký oše tamhle. Zádu, těch stromů. No. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, došel jsem sem, tam jsem zase ukončil, tady zatážce a tady jsem došel dalším rozcestí, tady jsem chtěl ukázat další plocha, kterou jsme sázeli mi jako třída, no, tak jo, čili tady jsme taky sázeli mi a plně půjdu tamhle dozadu, jak je ten modrý, že tam se mi zdá, že je na něm i značka, no, a je tu i plně nepůjdu, že to vedou někam tamhle vzadu do háje, ale to je mi jedno. Tady taky nějaká cesta, ale ještě taková provizorní cesta, ale tady asi cesta. Nějaká traktorová 3L, tady to, no již. No ale jo, je to 3L, tady to. Tak a čili. Pokračujem. A furt cyklostezka 4081. A to vyfotím tu ceduli. Jde. 4081. Je tady. No úplně to samý, to vám potom vyfotím. Tady vidíte, co je na nás zelenou. Jsem u toho modřínu. Tak jo. Živočišné druhy. Tak jo, čili buďte vám to takhle zachrávali, že jste se mohli pozastavit.
Tak doufám, že jste to pozastavili a já teda pokračuju. Jdeme pořád podle tyhle ty aspoce. Jak jsem pravděl, že jsem dneska začíná tady velice vedro. Já si chtěl jsem dát tu mikinu lesáckou. No, no tak jo. No, takový solitární smrk tamhle. Tady to jsou všechno kalamitní holiny, takže... No nic. Luky tady zase pěkný. Tady jsou nějaký břízy. No, uvidíme. Takže tady ta cesta nás nezajímá. Jdem tady tudy po té asfáce. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zase náskok zpátky. Tady ten solitární smrk, je na něm i značka, čili pořád červená se zelenou. A tady to... To je nás bavá jednou větou. A ne, když jste s hojnou nic nedělá, jak to dopadne. Jak vidíte, je tady všechno. Je tady nějaký jeřáb, buk tady je, břízy tady jsou docela hojný. Taky koukám i smrk, že tady je. Třeba tady na tom, jau, ostružina, kurva. Tady nějaký smrky. A vidíte, nezasázelo se to. A to tady třeba, že nějaký břízy, buky, smrk minimálně. Tady koukám dole, to samý úplně. No. Ano. Hele, jedla. Normálně jste jedla, ty kráso. Tohle jsou páčku buky. Wow. Vidíte, je pořád červená sezónou. Je to hustý. Tohle jsou páčku buky, jako že třeba tady ta hledka s značkou bude mít už taky pro mě nepravý jádro. Já tady normálně jste jedla. Wow. No tak to se tady moc často nevidí na polesí jedle. Nějaký mladý buky zase. Pále to je taky přirozená obnova tohleto. No, tady to samý. Ty buky se tady zmrazují dobře, tady taky přirozená obnova buku tamhle dole. Takhle přizumuju malinko, no. No, tady nějaký smrk tady koukám, je modřín tamhle vzadu. Jinak samý buky. Buku se tady daří, buky tady původní. No. Tak jo. Čili zase za chvilku to ukončíme, teď čeká tady pěkný kopec nahoru a zase za chvilku se uslyšíme. Čili za momentík zase jsem zpátky. Tak už jsem asi 100 nebo 150 metrů a pojďte. Pěkný díry od data, co? A jak je to úplně zasmolený, wow. Drsný. A tady koukám, ale to je čerstvý. Tohle to a tady to je koukám čerstvě odřený, no. Není se, já tady nikdo proč jsem to zapnu. Jsou celkem dva důvody. Za prvý běžím se k jednomu místu a za druhý tady je další holina, kterou jsme sázeli my jako třída. Já se na to chci zase podívat, jak to tady vypadá po těch dvou letech. Takže tady je jedna část. Tady. Kůra dost tady vyfukuje. Au. No, tady jedna část. Takhle. Roste to, roste to. Tam je hnedka druhá část. Ježišmarja. Rovní ten klos uklidit. Teda fouká tady docela teplé, jak je tady ten teplý vzduch nad tou holinou, tyjo. Protože já ty vocince, jak je tady docela vedro. Již fouká. A fouká kvůli ten horký vzduch. No a tady je druhá, tady takhle. Tak to je špitně odrůstá. No. On třídiny, ten je tady z náletu. Je tady hnedka jeden roste. Tak jo, na ten další důvod blížím se místu, který se jmenuje Rolandova vyhlídka. No, a to znamená, že jsem pomaličku a jistě se blížím k půlce cesty. Máme dole je Rolandova vyhlídka. Takže pomaličku a jistě se blížím k polovině své cesty. No, tady mám několik už vám natočí, no. A už to bude asi celkem dost, no. Tak jo. Tady vidíte dole ten altánek, to je ono, to je ta Rolandova vyhlídka. Tady pěkný přirozený nález zase buku. A je to to samý. Je, kurovčák. Haleme se. Tady? Koukejte. Jak je suchý. Kurovčák, no. Když tohle vypadá na chalkografa. Ne na kůrovce smrkovýho, ale na kůrovce sklýho. Ale označili ti krásu, to je tečka. Wow. No, hustý, hej.
Jako nahoře tam asi chaokurav taky bude. Je prostě chává od špičky. Ale možná se do něj už pustil i typograf. No, další kůrovčák. No, tady je rovnadová vyhlídka dole. Lescesník tady je, koukám nějaký přirozený zmrazení pupku. No, tak já to zase ukončím a ozvu se u rozcesníku. Já jsem u prvního z rozcesníku se zámeckým vrchem 43, no, to na jince. To jsou možná minuty, jak dlouho to bude trvat. A Rechenburg, půl kilometru, volatilní kostel 4,5 km, tady vidíte, že se budou landovky teda. No. Tak jo. A tady je další rozcesník hnedka. Tady to je, pak to máme. Trutnov, ulice Kup je 5 km, Trutnov nad jeze 2,7 km, to je tady po té cestě dolů. To je takhle mezi ty stromy u toho buku. Tady je takhle cesta dolů. A tady je Královec, cyklo. 15,5 km, Žacelař náměstí 7,5 km a tady cyklotrasa číslo 4213, přiblížím. Je Trutnov, železniční stanice 6,5 km, Vébrovka, Chyláka půl, k té Vébrovce jdeme, kolem ní taky půjdem. A potom tady je pevnost Stachloberg, 3,5 km. Za zámeckým vrchem se to tady teda jmenuje, ale lesáci tomu říkají Rolandová vyhlídka. No, tady jsem se tam učil říkat taky, že nad Babím je to kilometr, Stachloberg pevnost 3,5 km, pomezdí Boudy 22,5 km, Vébrovka Kiláka půl, Trutnov bus 5,5 km, pod Pasekou rozcestí 6,5 km, nad Babím je to Kilák, Stachloberg pevnost 3,5, Žacleř střed je 7,5 km a tady Horní staré město 3 km, Mladé Buky kostel 11 a Janské lázně náměstí je 17 km, ale my jdeme kolem té Vébrovky, která je odsáčky láka půl a je to tady po té cestě dolů, dozadu teda, ne dolů, dozadu. No, je tady to Rolandová vyhlídka. To je oficiálně jmenuje, vidíte? Rolandová vyhlídka, postavená v říjnu 2010, no, tady normálně ještě hoří oheň. Wow, tady hoří normálně oheň. No vidíte, dá se tady opilka, dokonce i pruty tady jsou. Hořiště. No, možná něco, ježišmarja, teď tam tam sakra. Ah, do háje, je to našem kouř. No nic, tak jo. Si to jdeme, pokračujeme. Pokračujeme stále dál, tady koukám taky nějaká cestovky, ani nevím. No nic, ale my jdeme tady po tý dozadu, kolem těch modřínů, co tady jsou. Tak jo. A jak to je volámaný ty větve, jak si sem lidi lámou větve. To hustý. No, tady, vidíte? Jo, to je modřený, ten modřený, když Maru tady zastál. No, vidíte tady. Počervený. Je nějaká cyklostezka. Tady, tudy. Tak, čili zase za chvilku jsem tady. Tak, je to asi 5 minut. Já krásný přirozený zmazení buku, ale tady je další rozcestí a tady jsem zjistil, že tam na stromě je červená. Takže bych teoreticky měl tady po té cestě, že jsem se říkal, hodně je voda svalský, což mě to jako přijde docela divný. Ale sice jenom je to tady na tom stromě. Tady vidíte. Takže jako teoreticky jsem měl jít tady po té cestě, no dobře no. A jo, tady je další červená, čili fakt musíme jít tady po té cestě. Další krásný přirození zmazení buku, a vidíte? Takže tady je červená, to zkusím ještě malinko přiblížit. Vidíte ji? Čili, OK, jdeme tady tudy. Tak jo, čili zase za chvilku, až se tě zvaliká jenom kála to rozcestí, jsem tady změnil cesty, ale zase za chvilku, až něco přijde, tak se ozvu. Tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Mám tu další rozcestí, tady zatím tu paralelně s tou asfaltkou, tamhle je. Ale tady máme další rozcestí, vpravo či vlevo, když červená je na tom modřím, hej, taky tady mohla být čivka jako. Tady to bylo trošku znatelný, takhle ty paprsky mě tam vadí. No nic, tak asi jdeme vlevo, jako já teď nevím totiž vůbec. Teď vůbec totiž nevím. No nic, tak asi vlevo, jako. Jo, tam na tom buku, zádu za to, až se vidím, že je červená, či jdeme správně tady tudy. Jo, kunda kořen. Tak jo. Jaký něco, když to je možná spojit se s tou asfaltkou. No jasně, tamhle dole je asfaltka. Vítej tam.
Tady vidíte, je červená. A na tom buku. Krásky červená vidět. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvu, tady se vidím nějaký pasec, se koukám. Tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Je tady něco, co je tady nějaká cedule a nějaký základ něčeho, co se asi nikdy nedostavilo. Pořád pokračuju po takovýhle cestě. Další přirozený zmazení buku. Rozvadna. Rozvadna. Si přečtu. Aha. Čili Honza se přečetl taky, že tady tady to. Jeden, druhý, třetí. Ano. Tak jo, třeba podá pokračuju po takovýhle cestě. Ale co teď mě ten kopec dá zabrat, jsem čeho docela prudkýho kopce. A jíká se půl z kopce, ne? Jsem to vystoupal k práci, nějak z půl z kopce, ne? Ale. Další kůrovčák tam. Vidíte? Tu suchou špičku. Spodek je ještě zelený, ale špička už je suchá. To musím se vypadat malinko blíž. A něco je nasápnout. Myslím, ale tady je ahnutej. Tady už suchej. A zkusím je tady malinko blíž. Počkejte. Tady je fraška normálně od piva. Listí. Tady je další polomenej. No nějak, koukám, že se tady nechává na pospas. Svýmu osudu. Jej. Jej. Tady kůže. Vidíte? Ale tady má v sobě jenom chalkografa. Tady má v sobě jenom chalkografa, až má okle suchou špičku. Kdyby to měl v sobě typografa, no tak je suchej celý, ale když má jenom takhle, že pitiogram z chalkografus napadá jenom vrch někde 3, 4, maximálně 5 metrů, víš, ne? Jakoby do nižších výšek nejde, jenom tady do těch vrcholových partí. Tak jo. Čili zase za chvilku se ozvu. Tak jo, ušel jsem asi 10 metrů, tam je vzadu ještě vidět a cedule a tamhle jsem našel nějaký souše, tyjo, tak jsem zvědavý, co se tam stalo. To jsou jako souše, normální souše, nebo myslím, že to má zase prostě nějaký brouk. Ty krásno, tady to je dobrý oko, jako, wow. Tak jo, jak vám to ukážu, tady to vidíte. A tady teďka taky vidíte. Ani ty krásno, umávaný špičky, všechno, jeden se bez špičky, druhý, třetí. Ty krásno, dobrý, no. A vidíte ho? Ty kráso, dobrý no. Tak jo, čili jsem vám chtěl jenom ukázat tady, toho jsem tady zase našel a já opět pokračuju dál, tak jo. Čili zase za chvilku jsem, je tady kůry z toho, zase za chvilku jsem zpátky. Tak je to ještě asi, je to asi 10 minut, co jsem tady jednou pokračuju tady po takové pěšině, ale opět další krásný přirození zmazení buku. Vyvětvený to je, protože závka v tom je udělaná, ale my jsou nějaký mateřský stromy, to tak vypadá. Tady z těch stromů to je v okolí, no. Koukám nějaká bříza. No a teda pořád pokračuju po takové pěšině. Začalo se to svažovat od těch souší, asi 5 metrů za těma soušima se to začalo svažovat ta cesta a od té doby tady jdu furt v kopce, takže to jsem prostě na stoupách říkal, se klesám. No. Tak jo. A další kurovčák, ty krása. Vidíte ho tam? Jak má proschou tu korunu, ještě ale když mu je to dvoják, no hustý. A vidíte, no. Pěkný, pěkný. No nevím, jestli to mám pěkný, ale... No nic, pokračuju dál. Tohle už je kolikátý. Třetí kurovčák tady to. Asi jo. Mám pocit, že to je třetí, no, co už našli. A to na to ani nějak nehledám, to prostě jenom tu a koukám jenom, co je podél cesty. No. Tak jo. Čili zase za chvilku jsem tady. Krásný, zase přirozený zmazení buku. Tady nějaký břízy tady jsou. Ty jo, souš, hele.
co už se zlomenou špičku. To si děláte srandu, tam je další kurovčák vzadu. Ty kráso. No, a máme tady ty pěkný jabuku. Tak jo. To si děláte srandu, tam jsou další dva. Hej, jako really, ty vole, to je takový oko. Tam jsou další, no. Ty jo. A zase chalku craft, jo. Zase tě uschlá jenom špička. A ještě spodek je zelenej, ty jo. No, to nechcete. Takže kolik tady máme, pojďte se, jak jsou krásně vedle sebe. A všechno tady chalku craft. Vidíte? Zelenej spodek ještě, ale špičky jsou tí. Pitýho genet? Chalku craftu. Líko žrou to lesklý. Taky krabití škůdce jako ten smrkový. No, všechny tři stromy takhle. Čtyři dokonce, tam máme ještě jeden. Máme ještě jeden z proschů v pičku, nejinak tam je vidět, ale na tady... Ty krásu, tady je mnohem víc. Počkejte. Co tady to, tady něco na tom stromě je. Tady je to starší, koukám. Koukám po kurovčákách a nekoukám na cestu. Tady něco je. Platí i pro nepřizpůsobivé. Tam je. S mašinou nastartuj i mozek, zákaz jedu. Tak to je dobrý, platí i pro nepřizpůsobivé. Hej, ty krásu, já vám chci natočit tady ty kurovčáky, tohle oko. To vám chci natočit ještě. Jau! Ostružina, sakra. Tady to, ještě tady to natočí, počkej, tady si najdu nějaký místo. A je tady to není vidět. Sakryš. Především, jak se postaví, abyste to viděli pořádně. Všechny hezky vedle sebe. No, a jasně, čili... Tady vidíte? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Tam se mi zdálo, jsem viděl ještě jeden kaš. Kaš, ukaš, jo jo, tamhle, ještě takhle. Vidíte ho tam? Tamhle ten v prostředku, mířím na něj. Taky má prostou špičku, všechno to je chalkograf napadený. Jo. Ale jestli se to nepokácí brzo, no již to už byl asi vylítnutý, tady to tím, jak to je suchý, to už nemá ani jehličí nahoře. Tak si myslím, že všechny tyhle ty strany v okolí jsou tady už napadený tím. No, ty krásy tady to trošku chlapci podcenili. Hejte do žedě, jak je proschlá ta špička. Vidíte, spodek zelený a špička proschlá. Taky to jsme někde 4-5 metrů, no. Pěkný oko, pěkný oko. Tady máme pěkný výhled na horňák v Trutnově. Tam nevím, jak to zarobuje vidět, tam je další větrná elektrárna, vidíte je tam trošku. No ale ani tak nemusí se dělat, tam je tady vzadu nějaký opar divnej. No nic. Tak jo, ještě nějaký tady jsou kurovčáky. Ať to je krásně vidět odsaď. Vidíte? Říkám prostě chtě, že jsou takhle hezky v řadě. Konce šišky tam nahoře jsou. Ještě furt. No nic, čili to už je zase na chvilku všechno a zase se ozvu a buď to najde nějaký další kurovčák, nebo až prostě někam dojdu. Tak, čili zase za chvilku jsem tady. Když to nebo 150 metrů, tam vzadu, jak vidíte ty strany, tak tam byly ty kurovčáky poslední a tamhle se našel další. Tamhle takhle vidíte a tam pozadí, jak nemá hličí další kurovčák, když nevím, co to je, ale to spíš vypadá, že to bude typograf. Ips typografus neboli líkožrout smrkový, na kudá pokračuju, furt se to takhle svažuje a... No. Kudá pokračuju a... Plně za chvilku budu u Vébrovky, čili za chvilku budu mít kiláka půl, co jsem byl u Rolandovy vyhlídky. Je to zhruba 3/4 hodiny, co jsem tam byl. No nic tak jo, čili zase za chvilku, chtěl jsem vám ukázat ten kurovčák další. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, stínul jsem to tam nahoře na kopci. A tady je řeka na skála a tady jsem něco našel napsaný. Vláda rovná se KGB. Tyhle, ještě komunistický tady to, hej. To je už dobrý, je to přesný. No, a já jsem fakt nekecal, ty kráso, tamhle zádu je Vébrovka. Čili od Rolandovy vřídky, od toho Altánu, jsem zase ušel kiláka půl. Ty kráso. Čili jsem u Vébrovky, jak to znamená, že teďka jsem zhruba lehce za polovinou své cesty. Lehce za půlkou. Vébrovka, no. Vébrova chata. Já to zase budu pokračovat. Zatím žádný kurovčák, to se divím. No, a je
Bobrova chata. Tady krásně vidíte, jako gusáme noží, jakmile se přehoupneme přes kopec. Já jo. Jo, tady je šišek, wow, hodně šišek. Moc šišek. A jako co tady fouká. No, tak. Čili zase za chvilku jsem tady. Tady vidíte ve brouka předu. Tady je silnice jdou do Lipče. A zase se normálně jde autem. A tady máme další rozcestník. Tady vidíte. Vébrovka 525 metrů, pevnost Tachoberg 5 km, za zámeckým vrchem Kiláka půl, Trutnov železniční stanice 5 km, Trutnov železniční stanice bus 4 km, za zámeckým vrchem Kiláka půl, Babí pevnost bus 5 km, a Kutná Rýchory 10,5 km. Čili já pokračuju, já tady po té cestě, tam vzadu je závora, tak jo. Čili zase za chvilku se ozvu. Tady se zabížíme v té závoře. Taková klasická červeno-bílá. No tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Myslím, že jsem našel další kurovčák, jak to tady rezaví ten smrk. A to bude typografus, jestli to je tak. Jestli to tak je, tak je to typografus, že rezaví celý strom, nerezaví jenom špička. Jinak jsem asi 300 metrů od té mébrové chaty. Složuje se to tady dolů a počítám, že tak za 10 minut už uvidím Trutnov a tam ten blok ukončím. Tak jo, čili zase za chvilku tady to bude takový menší vstup. Ale borovice. Ale taky nějak řídne. No. To bude tady ten kratší. Jau. Dohá, já jsem si bojím na šláp. Ah. Jau. No, budu to muset rozchodit. No, tak jo, čili tady to bude jenom takový kratší vstup, protože vám se vám chtěl ukázat ten kurovčák. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvu. Já jsem zase naskočil zpátky, další rozcestí tady mám, ale my pořád pokračujeme tady rovně. Tady vidíte, že je červená tady na tom stromě. Tady takhle je červená. A tamhle vzadu na tom smrku je další červená. A to tam není ještě, on se dělá přijdu blíž. Já jdu blíž k tomu, tam je líp vidět. Čili pořád pokračujeme tady po té cestě, pořád se to takhle svažuje dolů. Tak jo. Takže tady vidíte červená i zároveň cyklostezka. Taky už jsem tady pár kol potkal za dnešek. Tak a čili zase za chvilku jsem tady. Jsem zpátky, to je situace a prudce svažuje dolů a našel jsem tady další ceduly. Čili zase takhle, vy se toho budete moc pozastavit, přečíst vlastně zámecké skály. Čapkova chata neboli Weberova chata se to teďka jmenuje. Tak jo. Čili ne. Doufám, že jste se ho pozastavili a přečetli. A já se pokračuju, doufám, že se nenacápu. Ne, dobrý. No, je se na to fakt docela procesa, že jdu. No, pěkný. Tak moc pěkný. No, je zase krásný přirozený zmazení buku. Tady. Tady dole to samý. Wow, to je to velký. No, dobrý. Tady koukám, že je po nějaký polom. To je rozlámaný. No. Jo, tady těch buků je, starý buky tady jsou, i mladý buky tady jsou, a ostří se, dobrá. Tak a čili zase pokračuju a zase za chvilku se ozvu, že tamhle ta cesta jde do kopce, zádu. Tak a čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, tam vidíte, že jsem našel dalšího chalkografa, další suchá špička tam je. Jak můžete vidět podle těch stromů, tak je jako celkem vítr. Vlastně se nějak rozfoukává. Krásný zase přirozený zmazení buku, tyjo, ten buku se tady fakt daří jako. Tohle je pro buku optimální nadmořská výška. Kolik to má, to nějak 450 metrů nad mořem, takže pro buku úplně optimální, jak vidíte. Tady kvěde se, kolik to tady je. A tady to je pěkný, jak to je takový. Fakt pěkný. Pohled do korun. Pohled k zemi. Nějaká větev tady je. Takhle, čili já pořád pokračuju. Tam možná mohla být nějaká hlídka, ale tam nejdu. No, tak jo, pokračujeme a já se zase za chvilku ozvu. Chtěl jsem zase jenom ukázat toho chalkografa.
Tak další buky tam vzadu. Tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Já jsem zpátky, cesta se na tady změnila něco takovýho. Tady jsou, koukám, na stejně nějaký břízy pořezaný. Co to je, to jsou? Jsou moriky, fakt, že jo? To je z toho bumanočák, jelikož tady vede vedení. Tak vždycky tam vzadu je vidět horňák. No, to je pěkný. V podstatě pěkný výhled jako. Tak je takováhle cesta, to už táci znamená, že bude pro dnešek ten vlog končit, protože dále za chvilku dole už se do Trutnova a já to tenhle ten vlog dále za chvilku končím. A se si počkám na mé, tohle ty baráčky, no. Tak jo, tam někde to ukončím u těch baráčků. Tak jo, čili asi se uvidíme, až to teda ukončím, tak jo. Čili za chvilku jsem tady. Tak jo, pomalučku, ale jestli se k těm baráčkům blížím, jinak tady jsem stál jsem v prosinci, si fotil halový jevy. Čili pokud jste někdo neviděli, dával jsem ty fotky na Facebook, takže pokud jste někdo neviděli, tak se určitě podívejte. A najděte si prosinec, tuším, že to bylo nějak po Vánocích, těsně, takže se tam najděte a ty fotky tam všechny jsou, to jsem si vyfotil. Sakra, zastři se. No nic, tak jo. A já už to tady asi ukončím. Tak jo, jak je to tady to pro dnešek ukončím, děkuji vám za zkusnutí, doufám, že se vám tento vlog líbil, doufám, že jste si to trošku užili, koukal jsem, trvalo nám to něco kolem 3 hodin to jít a ušli jsme něco kolem 8 km, takže pěkná procházka odpolední, když dneska bylo takhle pěkně a já to tady pro dnešek ukončím, ještě jednou vám děkuji za zkusnutí, doufám, že se vám tenhle vlog líbil a někdy příště se u dalšího vlogu, ahoj.